Vážení přátelé, přeji vám dobrý večer. Dříve než uvidíte pohádku Dlouhý, široký a krátkozraký, dovolte mi, abych řekl pár slov o jejím autorovi, kterým není nikdo jiný než Jára Cimrman. Jiné autory tady ani nedáváme. Italský vědec a publicista Gennaro Castelli z Neapole nedávno přirovnal našeho Cimrmana k sopce, která svou činností zasypala sama sebe. Já myslím, že to je přirovnání výstižné, protože z Cimrmana opravdu jako z nějakého vulkánu tryskaly na všechny strany mohutné erupce objevů z oblasti fyziky, chemie, botaniky, astronomie, pedagogiky. Na ně pak dopadala sprška soch, obrazů, divadelních her, básní, referátů i jeho slavných kondolenčních listů. A zůstaneme-li ještě u tohoto přirovnání, vysoko nahoře se pak ještě dlouho vznášelo mračno drobnějších aforismů, matematických vzorců a historických dat, aby se nakonec, kdy už se zdálo, že se živel zcela uklidnil, snesl z čisté oblohy výmluvný mistrův epitaf. Budoucnost patří aluminiu. Nemělo by nás proto překvapit, že Cimrman byl snad vůbec největším světovým sběratelem pohádek. V jeho stínu zůstávají i taková jména jako Erben, Kubín, Němcová, Božena. A dokonce i bratři Grimmové, přestože na to byli dva. Cimrmanův názor na pohádku byl ale velice zvláštní. Ve své studii nazvané Sbírejte pohádky, která byla otištěna v anarchistickém časopise Doutnák, Cimrman píše, jak vlastně připravujeme naše děti na život. Čteme jim před spaním příběhy, v nichž nejmladší a odstrkovaný princ dostane nejkrásnější princeznu, hloupý Honza přelstí všechny chytráky a smolíčka pacholíčka zachrání na poslední chvíli jelen. Když však děti vyrostou, vykročí do života, v němž odstrkovaný nakonec stejně ostrouhá, naivní sedne na lep chytrákovi, a zatímco si na člověku smlsne kdejaká havěť, jeleni se klidně pasou. Taková literatura, uzavírá Cimrman, je pro děti nebezpečnější než alkohol či zápalky. Krátce po otištění tohoto článku kupuje Cimrman vyřazený pivovarský valník, pár koní, taky vyřazených, a začíná po českém venkově pohádky sbírat. Tak někde postačila domluva. Jinde se musel prokázat falešnou legitimací jezuitského řádu. Ale většinou se musel s paličatými sedláky o jejich pohádkové knížky doslova porvat. Čím větší byl jeho sběratelský věhlas, tím byla práce v terénu pochopitelně obtížnější. V chalupách ho vítalo zaryté mlčení a poličky bez jediné knihy. Stačilo však sáhnout za trám nebo vylomit prkno v podlaze. To už Cimrman věděl, kde to mají poschovávané. A už lezli na světlo všichni ti neohržení Mikešové, obušky z pytlů ven. A když zalovil ve skrýši hodně hluboko, někdy se mu podařilo vytáhnout za hřbet i chytrou horákyni. Nakonec se však musel Cimrman své sběratelské činnosti vzdát, protože situace na českém venkově se nebezpečně vyostřila. Například nedaleko Chlumce si na něho počíhali sedláci. Vypřáhli mu koně, celý náklad knih si rozebrali a valník svrhli do cidliny. Toto jejich vítězství bylo takovou chabou náplastí na předchozí neúspěchy. Cimrman se však nevzdává a ze svého liptákovského ústraní zasahuje konvenční pohádkovou tvorbu jedovatými šípy svých kritických výpadů. Budu citovat. Kdo kdy potkal vlka, který mluví? To buší Cimrman do červené karkulky. A pokračuje.
které zvíře dokáže sníst v celku tak veliká sousta, jako jsou babička, karkulka a třená bábovka, která dusí. Učíme děti ve školách o zažívacích procesech. Vykládáme jim, jak se potrava rozmělněná v ústech mísí se slinami, jak je dále zpracovávána žaludečními šťavami a peristaltikou střev. Vím, myslivec přišel poměrně brzo, takže trávení teprve započalo. Ale přesto nenajdete dítě, které by uvěřilo, že karkulka s babičkou vyšly z vlkových útrob v nažehlených šatečkách a škrobeném, neposlintaném fjertošku. Se stejnou vehemencí pak Cimrman zaútočil na samy základy perníkové chaloupky. Jejíž stavební materiál se mu zdál pro les naprosto nevyhovující. Píše, co mravenci? Nebo myši? Což by takové stavení nechali bez povšimnutí? Jinde zase píše, a jsou jeleni, zlaté parohy nechme stranou, vhodnými vychovateli naší mládeže. A tak se pohádka za pohádkou hroutí pod náporem Cimrmanovy logiky. Ovšem, Jára Cimrman se nespokojil pouze s kritikou, ale dal příklad vlastními tvůrčími činy. A tady si musíme, přátelé, přiznat, že celá řada jeho vlastních pohádek vzbudila odpor. Zvláště u dětí. Mám na mysli třeba jeho pohádku Jak chudák do ještě větší nouze přišel. Nebo pohádkový horor o 13 tchýních. A nelíbil se ani Kašpárku v Hrobeček. Čím to bylo? No, Cimrmanova pohádková tvorba spadá do období, kdy autor v německé literatuře už poměrně známý se teprve rozhodoval, že vstoupí i do literatury české. A tento jeho vstup nebyl zrovna nejšťastnější. Když poprvé překročil hranice naší vlasti, bylo to u Rozvadova, směrem dovnitř, zeptal se Cimrman celníka, jenž ho odbavoval, které dílo z české literatury je nejlepší. Celník, a byl to nadporučík Mleziva, odpověděl bez rozmyšlení, že je to Babička. A zatímco se probíral jeho zavazadly, podrobně mu vyprávěl obsah tohoto díla. No, Cimrmanovi se Babička hned na celnici zalíbila. Do svého deníku si napsal, že zvláště oceňuje Babičin drsný vojácký jazyk. A ještě téhož večera v plzeňském hotelu Slovan, kde se ubytoval, se pustil do psaní své první české knihy. Ovšem, postavíme-li vedle sebe Babičku Boženy Němcové a dědečka Járy Cimrmana, pak se neubráníme pocitu, že Cimrman přes veškerou snahu pojednat téma po svém, že se prostě nedokázal od svého velkého vzoru zcela oprostit. Je pravda, že zalidnil dědečkovo údolí celou řadou půvabných postav, tak třeba dědeček je bezesporu krásná postava. I jeho vnoučata, Bohoušek, Toník, Jiřinka a Vilma, obě kočky, nebo zámecký pan kníže se svým schovancem Narcisem. Velice hezká postava je i bláznivý Viktor. Ale to všechno jsou bohužel výjimky, jinak zůstává Cimrman své předloze očividně poplatný. Jsou tam některé stránky, které až jakoby od Boženy Němcové s malými odchylkami opsal. Tady mám na mysli třeba dědečkovo vyprávění o tom, že za mlada viděl císařovnu Marii Terezii, jak se nedaleko Hořic dívá trubičkou. Tak.
To tedy platí o Cimrmanově pohádkové tvorbě obecně. Pokud jde o pohádku Dlouhý, široký a krátkozraký, kterou za chvíli uvidíte, ta patří k dílům zdařilejším. Za Cimrmanova života se dočkala dokonce několika repríz. Přesně tří. Naše úprava také ponechává text zhruba v původní podobě, až na pár drobnějších změn. Tak především jsme se rozhodli, a to zřejmě uvítáte, že projasníme celkově chmurnou atmosféru té Cimrmanovy depresivní pohádky. Takže v naší verzi se nakonec zakletá princezna Zlatovláska nepromění v ohyznou babici, ale v mladou krasavici. Hraje jí doktor Bruckner. Druhým zásahem byla redukce mrtvých. A to z původních 27 na pouhých 5. Což je, myslím, pěkné. A konečně se nám podařilo, a to byla práce vůbec nejtěžší, srazit na polovinu sklerózu děda Vševěda. Ke druhé změně nás vedla Cimrmanová ručně psaná poznámka na titulním listě hry. On si tam poznamenal, nedělat přestávku, jinak utečou. No, my o tomto nebezpečí víme a čelíme mu tím, že přestávku sice děláme, ale zařazujeme ji hned za třetí obraz hry. Což je tak nečekaně brzo, že to každého zaskočí. No, protože děj se ještě nerozběhne a už je přestávka. Dojde v publiku k takovému celkovému pocitu rozladěnosti až nenávisti k účinkujícím. Náš divadelní psycholog, kterého jsme se na to ptali, doktor Ječný, ne, doktor Žitný, tohle asi pletu, jak divadel. Tak doktor Pšenička je to. Doktor, definitivně je to Pšenička. Doktor Pšenička soudí, že o přestávce se publikum rozdělí do dvou táborů. Schválně sledujte, v kterém se kdo ocnete. Tak jedni by prý rádi odešli domů, ale bude jim líto, že vynaložili tolik peněz za tak krátký čas zábavy a tak zůstanou. Druzí by také rádi odešli domů, ale ti zase setrvají ze zvědavosti, zda bude druhá část představení stejně slabá jako první. A kromě toho zamykáme hlavní dveře. Ostatně, řeknu vám, divák, který by si nechal ujít druhou část představení, ani jak by se dostal ven, by se připravil o jeden výstup v dramatické literatuře zcela ojedinělý. Jedná se o proměnu jedné postavy v postavu úplně jinou, i co do pohlaví, k níž dojde při otevřené oponě za plného osvětlení, prostě před vašima očima. Tento Cimrmanův vynález vzbudil svého času světový rozruch, zejména na Litoměřicku, a byl označován za zázrak divadelní techniky. Já bohužel nejsem natolik technicky zdatný, abych vám mohl celé zařízení k proměně té postavy popsat, ale jsou-li mezi vámi zájemci právě o tu technickou stránku divadla, já nevím, průmyslováci, inženýři. Náhodou je tu přítomen inženýr Václav Kotek, který to celé rekonstruoval, čili mohl by nám říci, jak to chodí, kdybyste chtěli. Jinak to vynecháme. Vy byste chtěli? Taky. Dobře, no abyste pak nečekali, že to nemělo cenu. No, tak. Dneska chtějí. Tak to je pan inženýr Kotek. Pane inženýre, já už jsem tady trochu předeslal, o čem budete hovořit. Kdybyste divákům stručně nastínil, jak to vlastně funguje, to zařízení. Nemusíte se pouštět do žádných
podrobností. Vezměte to čistě rámcově a spíš pro lajky, než pro odborníky. Že vás ještě přerušuju. Já jsem si všiml, že tam je celá taková soustava vodičů, promiňte, vzájemně propojených a také vyvážených a že tady na Žižkově jste to musel nastřelit do stropu. Tam žádní vodiče nejsou. Ne? Aha, tak ještě, že vás tady máme. Já jsem se přiznal, že tomu tak nerozumím, ale čeho jsem si všiml, že jak tam princezna stojí, ano, tak se jí ty staré rysy odstraní, ano, a okamžitě se nahradí novými. To je pravda, ne? No to je pravda. A to jsem si právě myslel, že ovládáte vy těmi vodiči, jejich pnutím, a že to ovládáte u toho řídícího panelu, jak tam sedíte. Tam sedí Werner. Tak dneska tam náhodou zrovna sedí pan Werner, ale jindy tam přece sedáváte vy. To na principu nic nemění snad. Ten jsem postihl, ne? Co říkáte? Až na tu pneumatickou fázi, poslechněte, o té byste se také mohl hezky rozhovořit. Tam vždycky sedí Werner. Tak já myslím, že poděkujeme. Já jsem vám říkal, že to nemá cenu. Chtěli. Tak. Tolik jsme vám chtěli říci úvodem a teď už mi dovolte, abych zazvonil na tento vzácný zvoneček z Cimrmanovy pozůstalosti, který má nezvykle vysoký sonorní tón, pracuje prostě na vysokých kmitočtech, takže mnozí lidé si stěžují, že ho ani neslyší, ale psi ho například slyší dobře. Abych zazvonil a řekl, co se před pohádkou říkat má. Pozor, pohádka začíná. Kde to jsem? Kam jsem se to zase dostal? Musím si trochu odpočinout. Jsem princ Jasoň. Zítra tomu bude rok, co jsem opustil otcovský dům a od té doby jsem stále na cestě za princeznou Zlatovláskou. Kolikrát již padám únavou, ale stačí, abych na ní jen pomyslel a nová síla mě postaví opět na nohy. Jak ta musí být krásná. Znám ji zatím jenom z vyprávění a už hořím. Co teprve, až ji spatřím. Jenom jednoho se bojím, aby nedojel dřív můj zlý bratr Drsoň. Ten se chce také ucházet o její ruku. Víte, děti? Kdyby jeho úmysly byly čisté jako mé, uhnul bych mu z cesty, ale tomu jde jenom o bohatství. Jen aby princeznu neobloudil svým luzným zjevem. Jsme si totiž k nerozeznání podobní. Inu, jak to u dvojčat bývá? Musím si pospíšit. Nemyslete si, že jdu pěšky? Tamhle u toho dubu mám přivázaného koně. Nechtěl jsem ho sem tahat. Má toho chudák taky dost. Jedu v brnění, to mám taky tam u toho dubu. No víte, to je tíha. Jen kdybych věděl, jak se dostanu z tohoto hustého lesa. Nikde ani človíčka. A přece, tamhle někdo přichází. Kdo to asi je? V ruce hůl, kolem krku uzlíček, záplatované, ale čisté šaty. Není to pocestný? Je to pocestný? Hej, hola, dobrý člověče, neboj se a pojď sem. Příteli, tebe mi posílá samo nebe. Mohl bys mi povědět, jak se dostanu k zámku, kde přebývá princezna Zlatovláska? Ano, tak příteli,
Ostych stranou, nedbej na to, že jsem královského rodu, a směle odpověz, kudy vede cesta k princezně Zlatovlásce. No pověz, kudy, kudy. Díky, příteli, díky. Jednou se ti královský odměním. Dobrý kraj, dobří lidé, bude to radost mít takové oddané, podané. Ale teď rychle za princeznou Zlatovláskou. Kde to jsem, sakra? Kam jsem se to zase dostal, sakra? Musím si trochu odpočinout. Jsem princ Drsoň. Zítra tomu bude rok, co jsem opustil otcovský sakra dům a od té doby jsem stále na cestě za princeznou Zlatovláskou. Kolikrát již padám únavou, ale stačí, abych jen pomyslel na to její bohatství a nová síla mě postaví opět na nohy. Jak ta musí být bohatá. Sakra! Jenom jednoho se bojím, aby nedojel dřív můj bratr Jasoň. Musím si pospíšit. Jen kdybych věděl, jak se dostanu z tohoto hustého sakra lesa. Nikdy ani človíčka. A přece, tamhle někdo přichází. Kdo to sakra je? V ruce hůl, kolem krku uzlíček, záplatované, ale čisté šaty. Foj, tajbl. No, není to pocestný? Je to sakra pocestný. Hej, hola člověče, neboj se, pojď sem. Příteli, tebe mi posílá samo peklo. Neříkej, že nevíš, kde bydlí ta bohatá princezna. Co nesnáším, to je devotnost podaných. Plazí se to před člověkem div nepokolenou. Chovej se sakra jako chlap, postav se a řekni tudy, tudy. No vidíš, no. To jsem chtěl vědět, sakra. Jednou se ti královský odměním. Zavřu tě až černá. Je to ale neštěstí, takové neštěstí. Je to neštěstí, otče, to je pravda. Ale podívej, někteří lidé jsou na tom daleko hůř. Včera mi například vyprávěla chůva o tom velkém požáru dolejšího mlýna. O tom jsi neslyšel? Ne. Tak si představ, co jim všechno schořelo. Střecha jim schořela, stodola, mouka, krupice, řezací stolice, šrotovací stolice. No tak to je slušné neštěstí, to uznávám. To ještě není všechno. I mlýnské kolo jim schořelo. Nepovídej. No jo, voda se přes ně valila, syčelo to, ale schořelo do poslední lopatky. Tak to je krásné neštěstí. Takže na tom nejsme ještě tak zlé. Tak vidíš. Ale přeci jenom je to neštěstí a muselo to postihnout právě nás. Ale já stále věřím, že se někomu podaří onu hroznou kletbu zrušit. A něco mi napovídá, že by to mohl být právě princ Jasoň. No vidíš, princ Jasoň. Slunce zapadá, už by tady měl být. Musím se podívat z okna, jestli už nejede. Jede. Jede. A na koni. V brnění. Právě přijel padací most. Teď mu otvírají hradní bránu. A teď se skočil z koně. A už se svléká. Buď zdrav, králi. Můj královský otec tě co nejsrdečněji zdraví. A na důkaz přátelství a úcty posílá ti zde královský dar. No, kam jsem ho jenom dal? A, ano, přece, tady je. Díky, princi Jasoni. Vyříct svému královskému otci můj nejsrdečněji. Co to je? To je pecka, králi. Aha. No vyříct svému
královskému otci můj obyčejná pecka? To není obyčejná pecka. Podíváš-li se zblízka, zjistíš, že je v ní vyřezán celý náš zámek. No jo, mně se zdála hned nějaká prožraná. Oh. No vyřiď svému královskému otci můj nejseď. Pojď sem. Co je tady tohleto? Hradní brána s padacím mostem. Ano, a tady ty dvě dírky? To jsou komnaty mého otce. Tady má okna, tam jdou schody dolů do zahrady a tohleto tam, to jsou záhonky. Mm. Pěkně si žijete, pěkně. No vidíte svému královskému otci můj, ježiš, teď mi to někam upadlo. Ale ne. Jo. Jde to jenom může. Mám. No tak. Ne, to ne, to je nějaké svinstvo. No vyřiď svému královskému otci můj nejsrdečnější pozdrav. Oni až budou ráno zametat, tak se to najde. A nyní pověz princi, co tě k nám přivádí. Mám tu zůstat, tatínku. Zůstaň. Přišel jsem se ucházet o ruku nejjasnější princezny Zlatovlásky. Inu, milý synu, já proti tomuto spojení ničeho nenamítám, ale neukvapuj se. Pohovoř nejprve s princeznou Zlatovláskou, a pak mi řekne, jak jsi se rozhodl. Překvapuje mne, že tě neodpuzuje můj zevnějšek, princi. Sjezdil jsem svět a kraj a hned tak něčeho se neleknu. A nevadí ti, že mám bousy? To já jsem se na cestě k vám setkal s všelijakou cházkou. Tuhle jsem dokonce spal v hospodě s jedním a ten měl ve vousech, nelžu ti, i blechy. To já mám vousy čisté. Denně si je myji. Ano. U nás na hradě se taky myjeme. Takže, princi, abychom si to ujasnili. Moje vousy ti v zásadě nevadí. Ne, vůbec ne. Ach, princi, já mám takovou radost. Děti zlaté, vidím, že jste v sobě našli zalíbení. Tatínku, fousy mu nevadí. To rád slyším. Opravdu je tomu tak, princi? Jistě, proč pak by mi měli vadit? Můj královský otec je má také a mnohem delší. Co pak u otce se to snese? Horší je to u nevěsty. Hlavně, že se máte rádi, tak už ho pust dítě, ať si ho neumačkáš. A svatbu vystrojíme hned zítra. Jak si přejete, děti? Vaše královská výsosti, to nebylo by vhodné, abych pohovořil také s princeznou? Vy jste spolu nehovořili? Hovořili? Nehovořili. Ale hovořili. Ale nehovořili. Tak co jste tady už všudy celou tu dobu dělali? My jsme tady u všech všudy celou tu dobu hovořili. No tak. Ale ano, já jsem tady s panem bratrem hovořil. Cože, on přijel, bratr? A kde je? Rudolfe! Tak Rudolf přijel, bratříček můj zlatý. Už se nám hosté sjíždějí. Tak vy už jste mluvil s Rudolfem. Co říkal? Ptal se, jestli mi nevadí, že má vousy. Tak on si nechal narůst vousy. Pacholek jeden, že to nenapsal. Sluší mu to? Ano, vypadá v nich opravdu mužně. No. Tak, Rudolf už je tady. Ještě pošleme pro Karla a můžou se péct svatební koláče. Vaše královská výsosti, tedy možná vám připadá, že s tím stále otravuju. Ale přece jen bych pohovořil rád nejprve s princeznou. Tak znovu. Vy jste spolu nehovořili? Hovořil. Nehovořil. Ale hovořili. Postav se sem, ale ty si stoupni sem. A teď ti to řekni hezky do očí. Já jsem s tebou, Zlatovlásko, nehovořil. No jiný to pěkně řekni. Komu? Zlatovlásce. To je princezna Zlatovlásko. Co jsi myslel, ty bláhový? Myslel jsem, že jsi Rudolf. Ale Rudolf. Rudolf je její bratr, ten, co vám přijel na svatbu. Sám jsi to říkal, ten jak si nechal narůst ty vousy. Ještě jsi pochvaloval, jak v nich vypadá mužně. Bože, to je práce pro bratceru. V případě, že tento pán je princezna Zlatovláska, tak myslím, že Rudolf nepřijel. No, to je sice škoda, ale nevadí. Se svatbou na něj čekat nebudeme. Vyprávěli mi, že má zlaté vlasy,
Měla chlapče, měla vlásky jako hedvábí. Útlý pas a malou nožku. Měla nožičku jako panenka. Teď mám 43. Okrouhlý bok a ňádra dmoucí, říkali. Baba, chlapče, postihla nás krutá rána. Zlý obr koloděj to způsobil. Ale... Přišel, že chce zlatovlásku za ženu. Já mu povídám, koloděj. Ne, že bych nepřál zlatovlásce urostlého ženicha. Ale co je moc, je moc. Víš, jak on je veliký? Ne. Takhle pocať. No, tak to není tak hrozné. Má ponožky. Co pak bych mu mohl dát tohle svého drobečka za ženu? Dobře si jistě představit, jak by takové nerovné manželství vypadalo. A tak, když ona mě zařval, dáš mi dceru nebo nedáš? Zavolal jsem písaře, víš? Protože taková závažná odpověď, a to si pamatuju jako příští král, to tady zůstane pro budoucnost. No to musíš sestavit opravdu diplomaticky, aby ten obr nemohl jednou říct, že jsem ho přímo odmít. A tak jsem to tenkrát tak hezky přivedl. A teď už nevím, jak to bylo. Ale je to tady v knize. Zlatovlásko, přečti tu mou odpověď. My ti koloději nedáme. No, to je opravdu velice, velice pěkně řečeno. Víš? A nedalo by se to zakletí zrušit? No kvůli tomu si přece tady. Aha. Původně jsem chtěl dát zlatovlásku tomu, kdo jí ze zakletí vysvobodí. No pak jsem si ale řekl, jestli by nebylo lepší to otočit, víš? No, že by si jako nejdřív vzal a potom vysvobodil. Co říkáš? No, to je zajímavá myšlenka. Ale já bych to první řešení tak úplně neodmítal. Víte, že by se jako nejdřív zrušilo to zakletí a pak teprve, že by byla svatba, to by, myslím, bylo lepší. No, ale zase ve dvou by se vám to líp táhlo na obra. On, můj zlatovláska, se umí mečem pěkně ohánět. Já bych přece jenom zůstal raději u toho prvního řešení. Nejdřív osvobodit a pak oženit. No, jak si přeješ, princi. Díky, milí králi. Ještě jedna věc mi však leží na srdci. Mám bratra, Drsoně, a ten se chce také ucházet o tvoji ruku, princezno. Ano, jak vypadá? Jsme si k nerozeznání podobní. Jsme totiž jednovaječná dvojčata. Jednovaječná dvojčata? Co to je? Ano, tuto otázku jsem předpokládal a proto jsem si sebou přinesl obraz, na kterém je náš původ zřetelně zachycen. Tak tady, tady to, je zárodečné vajíčko. To jsme oba s bratrem ještě pěkně pohromadě. Ale pozor, tady vedle už vidíte, jak se to zárodečné vajíčko zaškrcuje. Princi, nepouštěj se do žádných choulostivých podrobností. Ona, zlatovláska, je vlastně ještě dítě. Aha, dobře, dobře. Tak škrcení vajíčka přeskočím. Tady už je dělení dokončeno. To jsem já a to je bratr. Jste si opravdu k nerozeznání podobný. Ano, ale jen zevnějškem, princezno. Povahově jsme každý jiný. Já jsem hodný a on je zlý. Zatímco já toužím jen po lásce, kráse a ctnosti, bratr je hrubý, hamižný a poživačný. Ale jak je to možné? Inu, to je tím, že já jsem vyrůstal, jak vidíte, blíže k matčinu srdci, kdežto bratr Drsoň, no, ten se usadil u zažívacího traktu. Ať se usadil. Kde se usadil? Přivítáme ho, jak náleží. Kdo pak to k nám přijíždí? Není to Drsoň. Je to Drsoň. Přátelé, rád bych se tu s bratrem setkal. Půjdu se raději umýt a převléknout. Tam je tvá komnata, princi. Jsou si opravdu k nerozeznání podobně. Kdybych nevěděla, že princ Jasoň je tady v komnatě, myslela bych si, že to je on. Buď zdrav, králi. Jsem princ Drsoň. Můj otec ti posílá dar. Někde jsem ho tu sakra měl. A tak nebudeme se tím zdržovat, že? Přišel jsem požádat o ruku princezny Zlatovlásky. Kde ji máš? Princezna stojí před tebou, princi. Ale! Tak to jsi ty? Já ne. Ne. Tady je Zlatovláska. Aha, no jo, no. Mně to bylo hned divný. Tak co, princezno, kdy bude svatba?
A nevadí ti, že mám vousy? Co jestli mi nevadí? Že mám vousy. Na sakra. Kolik dostane věnem? Půl království, lovecký zámeček a dvoje povlečení. Troje povlečení. No tak troje povlečení. V tom případě mi fousy nevadí. Děti zlaté, podejte si ruce. Ale tatínku, slíbili jsme přeci princi Jasoňovi, že mě dostane ten, kdo mě ze zakletí vysvobodí. Cože, můj bratr už zde? Ano, tvůj ctěný a jednovaječný bratr tu byl první a chce mě vysvobodit. Ale s Drsoněm by to bylo hned a bez vysvobozování. Ale tatínku, já bych chtěla mít zase zlatý vlas, malou nožku, utlý pas a ňádra dmoucí. Ruže dobrá, mé královské slovo. Zlatovlásku dostane ten, kdo jí ze zakletí vysvobodí. Tady je tvá komnata, princi. Dobře se vyspi, protože zítra brzy ráno vyrazíme na obra koloděje. Pojď, dítě. Myslel jsi, že mi vypálíš rybník, co? Neví, co by na to odpověděl. Nechám mu chvíli na rozmyšlenou, však on se ozve. Říkal jsi něco, bratře? Je to dost, že se ozval. S tím obrem kolodějem si nás dostal do pěkné šlamastiky. Jak to myslíš? Mohli jsme mít půl království bez práce a teď abychom se párali s nějakým sakra obrem. Nemusíš, když nechceš. Osvobodím si zlatovlásku sám. Jen abys přitom nepřišel o krk. Pro zlatovlásku to rád udělám. Poslyš, víš co? Rozdělíme si práci. Ty ji vysvobodíš a já si ji vemu. To jsem zvědav, co na to řekne. Cože? Říkal jsem, že si rozdělíme práci. Ty vysvobodíš a já si vemu, sakra. To tak? Já se tady budu namáhat. Lítat jako blázen? A ty si přijdeš k hotovému. Cože? Vlastně ano. Rozuměl jsem. Bratříček není tak hloupý, jak jsem si myslel. Ale však já se mu dostanu na kobylku. Budu všechno jen zpovzdálí sledovat a v pravou chvíli se do věci vložím. Sakra. Milé děti, myslím, že mě všechny dobře znáte. Vytírko, že jsi mě hned poznal. I ty, Alenko. Milé děti, myslím, že mě všechny dobře znáte. Vytírko, že jsi mě hned poznal. I ty, Alenko, ve třetí řadě. I ty, Pepičko, tam vzadu. Vždyť jsem váš starý dobrý známý, dlouhý, široký a bystrozraký. Pravda, chybí vám asi moji dva společníci, dlouhý a široký. Říkáte si jistě, kde pak asi jsou? Kam pak se nám ti čerchmanti schovali? Neschovali se, děti. Umřeli! No jo.
A tak jsem tu zbyl jen já, bystrozraký. Jistě si vzpomínáte, jaké cenné služby jsme poskytovali královským jinochům. Jen tak namátkou. Rychlá doprava na velké vzdálenosti, vysoušení moří, propalování skal. To jsem dělal já. Nebo hlídání osob v uzavřených místnostech. A tak dále, a tak dále. Co jsem však mohl nabídnout urozeným mládencům, když mě mý dva společníci opustili? Málo. Jenom svůj bystrý zrak. A tak jsem se začal pilně učit cizím jazykům. A výsledek se brzy dostavil. Zkazil jsem si oči. Ano, děti, správně bych měl naši živnost přejmenovat na dlouhý, široký a krátkozraký. Jenže kdo by o takovou službu stál? Leč tiše, někdo přijíždí. Koho to vidíme, bystré oči? Není to Kralevic na bujném oři? Je to Kralevic na bujném oři. Buď zdrav, Kralevici. Máš skvělého koně. Pověz, člověče, kdo jsi? A co umíš? O, pane, mohl sklidně zůstat v sedle. Jsem dlouhý, široký a bystrozraký. V celém kraji nenajdeš lepšího průvodce. Prošel jsem půl světa, vím si se vším rady a hovořím plyně 130 jazyky. Nechtěl bys ke mně do služby? Rád, pane. Nuže ujednáno. Toto zde je má nevěsta, princezna Zlatovláska. Však jsem si to hned myslel. Zlaté vlasy, útlý pas, malá nožka a ňadra dmoucí. Mám tu, princezno, pro vašeho koníka pochoutku. Ty jeden slinto. Ten člověk se mi nelíbí. Leč, dosti otálení, vzhůru na obra koloděje. Veď nás, příteli. Počkejte, rovnou na obra koloděje? Jistě, jaké pak okolky? Vidím, že jste mě potkali v pravý čas. Rovnou na obra koloděje, to byste tomu dali. Nejdřív se musíme k děrovi Vševědovi. Ale proč u všech všudy? Co pak nikdo jiný neví, kde sídlí obr koloděj? O to nejde, ale vždycky, když vedu nějakou výpravu, první naše cesta míří k děrovi Vševědovi. Kdyby se dozvěděl, že jsme šli na obra bez jeho rady, nikdy by nám to neodpustil. A kdo si znepřátelí děda Vševěda, s tím je konec. Neznám hroznějšího nepřítele. Nože dobrá, je-li tomu tak, zajdeme nejprve k dědovi Vševědovi. Tak veď nás. Musím se ovšem nejprve někoho zdejšího vyptat na cestu. Průvodce a musí se ptát na cestu. No pozdrav pán Bůh. Pozdrav pán Bůh Vandráku. Příteli. Příteli. To je můj královský otec. Ano? A kde se tady tak najednou vzal? Ten je tu od začátku. Tak moment, řekněte mi přesně, kolik vás tady přibližně je. Protože v tomhle já musím mít pořádek. Pak se mi v lese někdo ztratí a já se nedopočítám. Jsme tři. Dobře, tři. Tiše, neslyšíte nic? Někdo přichází. Koho to vidíme, bystré oči? Není to pocestný? Je to pocestný. Ten člověk má opravdu výborný zrak. Já například nevidím vůbec nikoho. A tu ho máme, přátelé, tu ho máme. Pozdrav pánu pocestný. Pověz nám, kudy vede cesta k dědovi Vševědovi. Bohatě se ti odměníme. Že, pane králi? Ještě. No, dneska je potřeba. No, tak to jsem. Jsme mi to ale hlupáci, přátelé. Zapomněli jsme, že už jsme v cizím kraji. Ten člověk nám vůbec nerozumí, ještě že mě sebou máte. Podle klobouku soudím, že jsme na Chodsku. Už je to tak. Hrom havy do toho hodil. Ještě že jsem se hučil cizím řečím. Jsem bystrozrakej.
Hned to hušně z dálky pozdá. Chtěl bych se tě optát, kde tu postává dět vševě? Přátelé, abyste rozuměli, o čem si povídáme. Nejdřív jsem si tak trochu zahromoval, pak jsem se mu představil a pak jsem se ho přímo zeptal, kde tu zůstává dět vševě. Ičko nám teda řekni, kudy se musíme dát? Tam se ho, kudy se musíme dát. Řekni mu, že chceme zničit obra kolodě. Chtěli bychom humlátit hobra kolodíje. Není hluchý. Ty pozorně nejsi hluchý. Nebo němý. Nebo němý? Podle mě je pěkně mazaný, jo. Tak už nech to hupej, pan. A hukaš kury. Ten člověk je k nezaplacení. Přátelé, nechci vypadat jako škarohlíd, ale víc než dva pocestné už nesmíme potkat. Peněz nesmíme litovat. Škoda jen, že jsme vyhodili z Bůh darma. Ale vzhůru na cestu nějak se tam už dostaneme. Zadržte ještě. Důležité upozornění. Běda tomu, kdo promluví k dědovi vševědovi obyčejnou řečí. Jak obyčejnou? S ním je možno hovořit pouze ve verších. No nazdar. Nazdar. Kdo toto umění neovládá, ať raději mlčí. Podívejte se, děd není v jádru zlý, ale dovede také ukázat zuby. Já se tak bojím. Žádné chmury, žádné mraky. Vede vás dlouhý, široký a bystrozraký. Ano, podívejte se, já jsem s obrem hovořil, on tu byl, tady seděl, jak sedíš ty. Ty? No a ty, tady všude seděl, já jsem mu to samozřejmě vytkl. Já jsem mu to řekl přímo, tak, jako to říkám tady vám. Podívej se, koloději. Já nejsem proti tobě nijak zaujatý. Já chápu, že to nemáš lehké. A on to skutečně nemá lehké. Já nevím, jestli jste někdy takového obra viděli. On to nemá lehké, on to má velice těžké. Tak já mu povídám, koloději, já to všechno vím, ale prosím tě, nedupej. Jsi snad králík, koloději. Takhle přímo jsem se ho otázal. Jsi snad králík, koloději. A on odpověděl, že ne. Čili vidíte. On to ví, že není králík a přesto dupe. Seděl jsem onehdy na stráni a zaslechl jsem to dupání. Volal jsem na něj, obře, dědovi vševědovi to nedělá dobře. Ale on dupat nepřestal a dupal stále dál. Pořád. Neřád. Jiná věc by byla, kdyby on nevěděl, že není králík. Nevíš to, dupej si. Ale on to ví. Děde vševěde, princ Jasoň se hlásí. Chce se na něco zeptat asi. Před tvou moudrostí, děde, všechno bledne. Chtěl jsem se jenom zeptat, jestli je lepší jít na obra ve dne nebo v noci. Obráceně. V noci nebo ve dne. Musíte si napřed všechno rozmyslet. Před tvou moudrostí se vše prach řídí.
Princ chce vědět, zda se neocitne mřiď. Jo. V síti. V síti zlého obra, to je myslím otázka dobrá. A zda tedy lépe není místo ve dne jít až po setmění. A nejhorší ze všeho jsou trpaslíci. Ty potvory vám lezou všude a strašně rychle se množí. Já je chytám. Zrovna včera jsem chytil dva. Jednoho na vařenou bramboru a druhého na škvarek. Mám na ně takové zařízení. Jestli vás to zajímá. Zajímá. Tak já vám ho ukážu. Tak, tady jsem. Dám návnadu. A jak on šmejdí takhle kolem, tak ho ta vůně návnady praští přes nos. On zavětří a začne hledat, kudy by se k té dobrotě dostal. Uvidí lávku a šup na ní. A teď on jde, vidíte? Ta lávka pořád drží. A když on dojde až sem, tak se to najednou převáží. Žbluňk a už je ve vodě. A tam on plave. On trpaslík je dobrý plavec. Ale nevydrží. Protože já jsem mu ten čkopek zevnitř vymazal špekem. Ty ručičky se mu smekají. On už nemůže a začne volat. Pomoc! Pomoc! A někdy v sezóně bývá slyšet. Hilfe! Teď ty ostatní to uslyší, vylezou honem nahoru, taky tam spadnou. No a já jich pak ráno vytáhnu takových 6 i 5. A co s nimi potom děláte? No. Když je tu takhle chytáte? Většinou je zahazuju. Ale mám švagra a ten si je nechává na chov. Má na ně takové klícky. Udělal jim tam všelijaká kolečka a žebříčky. A oni na tom dovádějí. Roztomilé to je. A zpívají také. Ale sami nechtějí. To musíte vzít klacík, udělat mu nožem špičku a když pak toho trpaslíka tím klacíkem pícháte, tak on vám krásně zpívá. Tak dost. Podívejte, já mám zakletou dceru. A tohle chcete rýmovat. Co rýmovat? Co jsi říkal? No, říkal jsem, že mám zakletou dceru. No, já vím, a dál? Honem, tak porejte někdo něco. Dceru, to je taky slovo, co s tím? Já bych věděl. Ale to já taky. To tady nemůžeme v žádném případě použít. Já čekám. Jistě je spousta jiných rýmů, ale to se člověk vždycky na něco upne. Už to mám. Byla krásná v každém směru. A teď je bledá jako smrt. No, a jsme tam, kde jsme byli. Říkám vám, nepouštějte se samostatně do žádných hovorů. Člověk se tady chce vyhnout určitým slovům, to je na hovno takováhle práce. Jsem bledá jako smrt a vychrtlá jak chrt. Obr je silný, ale má jistě slabé místo. Kdybychom v tomhle měli jisto, princ Jasoň by na něj vyjel s koněm, bodl by ho a bylo by po něm. Když se nám tohle podaří, půjdeme spolu k oltáři. Budu mít zase zlatý vlas, maličkou nožku, útlý pas, okrouhlý bok a ňádra dmoucí. Dědečku, ty náš vševědoucí. Já jsem také mýval zlaté vlasy. Takže vím, jaké to je, když o ně člověk přijde. Mně je vyrvala matka. Kdo přišel, tomu dala.
Teď už žádné nemám. A je pokoj. Ovšem, dobrovolně vám ho nedám. Já ho znám. On tu byl. Tady seděl. Nedá. Musíte mu ho vzít. Bez něj bude slabý jako malé dítě. Sláva, sláva, sláva. Děd nám radu dává. Jen kdybych mohl prokouknout, co tomu obrovi vyfouknout. Byl tady jeden a ten mu ho chtěl také sundat. Tak já mu povídám, zkus mu ho namydlit. On jde pak líp dolu. Tak on přišel k obrovi s kyblíkem a rozdělával si mydlinky. A jak se tak v tom kyblíku ráchal, tak ho koloděj zašláp. Namydlit, sundat, to bude prsten. No dobře, prsten, prsten, ale jak to chcete rýmovat? Vzrušením se mi dme prsten. Jen ho tak lehce podrážkou přimáčkl a bylo po něm. Chudáček, plaváček. Byl to dobrý člověk, říkal koloděj, obzvláště prsíčka si pochvaloval. On žere lidi. Že se nestydí. Koloděj má lidi rád. Jasoni, mám o tebe strach. Ach. Hrome. Hrome, nerad bych posloužil obrovi k snědku. Jí taky starší osoby, dětku. Pořád chcete, abych rýmoval, řekl jsem k snědku, tak co jsem s tím mohl dělat? Lidně se na něj mohl použít třeba štětku. To mě nenapadne. Chceš, abych ti ukázal zuby? No jo, už je to tak. Chce, abych mu ukázal zuby. Podejte mi tamhle tu sklenici. Vidíš je? Zatím je nechám plavat. Ale než něco řekneš, dobře se na ně podívej. Třikrát se jí musíš tím prstenem dotknout. Dotkneš-li se jí poprvé, přestane být mužem. Dotkneš-li se jí? Nechci to! Dotkneš-li se jí podruhé, promění se v ženu. Dotkneš-li se jí potřetí, vrátí se jí její bývalá krása. Všem dobrovolně vám ho nedá. Já ho znám. On tu byl. Ano. Tady seděl, jak sedíš ty. Ano, ano. Nedá. Radu jsme dostali. Nedá. Nedá. Dospěli jsme k cíli. Vzdejme vševědově hold, jak jsme si to nacvičili. Tráva roste, ty to víš. Slunce svítí, ty to víš. Vítr duje, ty to víš. Na všechno nám odpovíš. Ty, děde, vševěde. Dědečku náš, ty všechno víš. Ty všechno znáš. Ty, děde, vševěde. Jak je krásné všechno věde. Jak je krásné všechno zná. Děde vše věde. Temné sluníčky, že sedět, pozorovat svět a dál. Děde vše věde. Temné sluníčky, že sedět, pozorovat svět a dál. Děde vše už ten. Tráva roste, ty to víš. Slunce svítí, ty to víš. Vítr duje, ty to víš. Na všechno nám odpovíš. Ty děde vševěde. Dědečku náš. Ty vševěde.
štětku. Neklesejte na mysli, přátelé, každou chvíli tam budeme. Ach, já jsem tak unavená, ty velké nohy tak bolí. Mlč, zlatovlásko, zpátky už půjdeš na malých nožkách. No. Víš jistě, bystrozraký, že nebloudíme? To vím jistě, tudy já jsem se něco nachodil. No právě, mně se zdá, že kolem tohohle dubu jdem nejmíň po třetí. No. A neměli bychom se raději někoho zdejšího vyptat na cestu? No. Tamhle zrovna někdo je jde. Je to zbytečné, ale když jinak nedáte, pohovořím s ním. Koho to vidíme, bystré oči? Není to pocestný? Není. Není to pocestný. Není to pocestný? Není. Není to pocestný. Není to pocestný? Není to pocestný. Není to pocestný? Není to pocestný. Ale je to pocestný. Je to pocestný, buď zdrav. Podle gatí soudím, že jsme na Lašsku. Tuž, dobrý den, Matičko, tuž jak? Žaden člověk neuvěří, jak se Šveci myjí. Hlavu strčí do putenky, po říci se biju. Já půjdu napřed. Kaj jsme si to je? Co ty jsi za chachar? Švec prašivec. Kopytem se žehna, pana Boha nezna, do pěruna. Ale tuž měsíci chybají v kuchyni, pojďte do izby. Marika odskočila do masaža. Hned bude na spadek. Tak přátelé, Matička jasně říká, že jdeme správně a jiná cesta tam ani nevede. Zdař Bůh! Byla tvrdá jako houře. Už to jít nebudu. Nedělá mi to dobře. A svědí mě hlava. Zajdu si asi k balatonu, pěkně si ji vydrbu. Mám to samý kamzík. Tatínko! Tady! Aha, tady jsem nějaký jídlo. Kde je Jasoň? Boždo! Za mnou, přátelé, za mnou. Musíme se držet pohromadě, poněvadž na obra můžeme narazit každou chvíli. Pro jistotu si už nabrousím meč. Prostý párátkem s ním hned. Já si zatím rozdělám mydlinky. A tohle si udělám ochotském způsobu. Holínkama. Co to vůbec je tohle? Já nevím, vypadá to jako nějaký ranec, nebo co? A co je tam? Nevím, ale strašně to zapáchá. Co nemohla by to třeba být Co říkáte, děti? Bota? Bota. Tak děti říkají, že prý je tady někde nějaká bota. Ale děti z toho ještě nemají rozum. Jen si nemyslete, mě už kolikrát děti takhle zachránili život. Ano? To se vyplatí poslouchat, co říkají. No? To je hrozný, jak se mi ta bába s tím rožtím žaludku rozložila. Co říkali? Že se tady nějaká bába rozložila s tím, s rožtím. Co to bylo? Blíží se asi bouře. Co říkáte, děti? Co, obr? Tak děti říkají, že už je někde tady. To se už musím porozhlédnout.
Ne, děti, to jsem vám zapomněl říct. Nesmíte na mě volat všechny najednou. To já potom nevím, co kdo chcete. Pěkně se hlásíme jeden po druhém. No tak třeba ty, jak se jmenuješ? Jižíček. On ještě nemá zuby. Aha. Jo, on už nemá zuby. Co jsi mi chtěl říct, Jirko? Ty chceš jít domů. To by se ta pohádka moc nelíbí, viď? To vydrž, brzo půjdeme všichni. Hej! Vy tam dole! Pane Bože! Obr! A hala! Ta věta! Tak jsi to rozmyslela? Nic jsem si nerozmyslela. Zde je můj nastávající a bude se s tebou být ty stvůro. Vlastně nestvůro. Ne tak z hurta, princezno. Třeba to s ním půjde po dobrém. To začte se. Sedete se. Oběd. No, vidíte, chce nás dokonce pohostit. Čím to budeme jíst? Nemáte náhodou někdo příbor? Sůl. Sůl. Nemá někdo z vás u sebe sůl? Mám celý sáček. Tak ten zájem mě odpolte. Cože? Tak takový oběd zamýšlíš? Ale to ses přepočítal. Kryse srabé! Ach, tatínku, nemohu se na to dívat. Ani nemusíte, princezno. Těm, kdo nesesou pohled na ten lítý boj, poslouží můj bystrý zrak. Tak princ Jasoň, jak vidím, se obrovi směle postavil. Obr se naklání a hledá prince Jasoně v porostu. Ale bude obtížné soupeře od sebe rozeznávat. Mají oba bílé kabáty. A teď se Jasoň zachytil obrova prstu a už ho mydlí. Ale nejde to, přátelé, nejde to, prst je samá pěna, ale prst ne a ne dolů. A tak Jasoň útočí přímo na obrovo citlivé místo, na brňavku. To byl krásný úder. A toto byla naozaj pěkná akcia. Teď vidíte to sami, přátelé, obr koloděj se doslova s hambou plazí z bojiště. A není to obr, je to princ Jasoň. Myslím, že má dost tuhý kořínek. A víte, co udělal, když zjistil, že mu jdu po prstenu, zabalil pod... Zabalil ho do kapesníku a strčil si ho do kapsy. Kde pak silou tu nic nezmůžeme. To já říkám od začátku, tady je třeba použít lesti. No jo, ale jak? Nějak šikovně ho přinutit, aby ten kapesník vyndal. Přátelé, seno. Seno? Aspoň tři fůry. Sená rýma, pak udělá své. A nebo ho rozplakat. I takový obr přeci musí mít cít. Jak chceš takového netvora rozplakat, prosím tě? No, když je tak hrd doženění, tak to s ním zkuste přes ženský. Kdo to řekl tohleto? Já? Tady taťka tohleto řekl. Už dlouho jsem neslyšel tak skvělý nápad. Ten člověk se mi začíná líbit. Obře koloději, máme pro tebe nevěstu. Je to krásná obrině. Jak to jmenuje? Jmenuje se Maruška. Ale Maruška ne, to se nehodí pro... Stáňa je pěkné jméno, Stáňa. Je to obrině Stáňa. Umí výborně vařit. Dělala by ti obrovské knedlíky. A španělské ptáky. U ní bys měl domov jako klícku. Aby se tam vešel. A jo. U ní bys měl domov jako klec. A ona mě chce? Chtěla by tě, koloději. Měli byste spolu malé obříky. To by tady líbilo. Proč za mnou Stáňa nepřijde? Štítí se tě, protože žereš lidi. A nemeješ si nohy. Jen do něj, přátelé, mám dojem, že už posmrkává. Zůstaneš sám, koloději, umřeš a nikdo ti nezatlačí víka. Pláče, koloděj pláče. Pozor, přátelé, je to opravdu pláč? Ale ano, už vytahuje kapesník. Mám ho, je vyhráno. Slábne. Ježíš, já slábnu. Ježíš, ten slábne. Ten slabý jako dítě.
Bohem. Ráno. Teď ti, Zlatovlásko, vrátím tvoji dívčí podobu. Sláva! Princi, princi, počkej s tím až na hradě. Na hradě? Ženská by nás cestou zbytečně zdržovala. Za mnou! Bystré oči. Není to pocestný? Je to pocestný. Je to pocestný. A ze široka rozkročené na úrodné hrodě. Jsme nahané, přátelé. To štré co, si jaké si otekli? Eno, kdo oteče, ten vyhraje. To štré co, kde pak toť vede cesta? Na toto královské hradisko. Máš křoupale. To jsou moje poslední peníze. Už si to stréco pěkně rozmyslíte, pořádně si to v té své kotrbě přeberte. Není žádné kvalt. Já vám něco povím. Promiň, milá dcero, i ty nastávající zeti, i ty bystrozraký, ale já to řeknu, jak mi zobák narost. Ten člověk se mi nelíbí. No ten, už od prvního setkání si přeju jenom jedno. Pořádně ho kopnou do zadku. A taky, že to udělám. Děkuju vám, výsosti, za vysvobození. Středočech! Vypadám sice jako člověk, ale jsem zvířátko. 100 let čekám na královský kopanec a zatím jsem dostával jen samé peníze, vezměte si. A já se zas vrátím mezi zvěř. Ale příteli, kdo jsi? Jsem osel, princezno. Naschledanou. Příteli, přece nám tu nenecháš takové bohatství. Vezmi si své peníze. Nechci peníze. Jsem osel! Je to osel, děti, já to viděl od začátku. Za mnou! Si, co hrdloráčí? Já bych si s dovolením vzal. Já bych si s dovolením také vzal. Já bych si s dovolením také vzala. Berte si, co hrdloráčí? Já bych si s dovolením vzal. Já bych si s dovolením také vzal. Já bych si s dovolením také vzala. Berte si, co hrdlo ráčí? Já bych si s dovolením vzal. Já bych si s dovolením také vzal. Já bych si s dovolením také vzala. Berte si, co hrdlo ráčí? Já bych si s dovolením vzal. Já bych si s dovolením také vzal. Já bych si s dovolením také ještě vzala. Já bych si s dovolením... Berte si, co hrdlo ráčí. Já bych si s dovolením vzal. Já bych si s dovolením také vzal. Já už si taky radši vemu. Já bych si s dovolením také ještě vzala. Berme si, co hrdlo ráčí. Já bych si s dovolením vzal. Dál si taky vemu. Tato fáze hry, jak slyšíte, není textově příliš náročná. Tady myslel Cimrman především na to, aby se herci jeho kočující společnosti aspoň jednou za čas dosyta najedli.
Na tuto scénu se účinkující vždycky nejvíc těšili, protože na každé štaci se našel nějaký divadelní mecenáš, který daroval teplou polévku, husu nebo kachničku. Zajímavé je, že v původní, tedy v té Cimrmanově verzi, se tohoto obrazu nemá zúčastnit děd Vševěd. Co by tu dělal, má být ve své sluji. Ale náš představitel, děda Vševěda, doktor Jan Kašpar, si našel způsob, jak se na scénu organicky dostat. A ušil si k tomuto účelu vlastnoručně z textilních, tedy z odpadových, ze starých hadrů, si ušil dvě dosti náročné rekvizity, které jeho vstup zdůvodňují. My jsme tento jeho nápad nakonec přijali. Tak se podívejte, jaké jsem to chytil mack. Hej, sluho, odnes je do kuchyně. No, a když už jsem tady, tak já si s dovolením také vemu. Vidíte, že hercům chutná, není divu, dnes máme totiž jídelníček bohatší než jindy. Já bych chtěl poděkovat gymnáziu v Žitné ulici, Věčné ulici, že navázalo na světlé tradice divadelních mecenášů a převzalo nad tímto představením potravinový patronát. Děkuji jmenovitě školníku gymnázia, panu Stárkovi, za kilo jitrnic, dvě láhve červeného vína Cabernet, ty jsou tam vzadu, a řezy v kyselém nálevu a uzeného lososa. Dále děkuji profesorskému sboru za to, že se složil. Ne, že se složil a zakoupil půl kilogramu goudy, řezy ze sledí v kyselém nálevu a trvanlivý salám Vysočina. To ztratil, bohužel. A konečně bych chtěl poděkovat řediteli školy, doktoru Klabanovi, kandidátu věd, za burské oříšky loupané a dvoje wafle. A nyní ti, zlatovlásko, princ Jasoně vrátí tvou dívčí podobu. Běž a převlékni se do svých svatebních šatů. A to už, přátelé, tušíte, že se blíží finále pohádky a s ním jevištní zázrak, o kterém jsem hovořil. Já využiji času, po který se bude princezna na zázrak připravovat, abych se s vámi jménem všech účinkujících rozloučil, a to úryvkem ze zdravice německého bohemisty profesora doktora Helmuta Beránka, kterou přednesl na konferenci o české pohádce v Úříněvsi. Profesor Helmut Beránek, o jehož vřelém vztahu k naší literatuře svědčí už to, že ačkoliv je to Němec, celou zdravici pronesl v češtině, řekl na konferenci doslova, cituji ze stenografického záznamu: já přijel na vaší konferenci sem včera večer a zaslechl mnoho zajímavých referátů. Některé já budu stranou ležet nechat muset býti. Ale projev vašeho významného kapacity, doktora Zdeněk Svěrák, mě na mou duši zarazil. On má ještě chudou slovní zásobu, kdo ví, co chtěl říct. Já seděl na větvi, když on hovořil o vašem folklor sběrateli Cimrmanovi. Docent Zeman, nebo Cumbajšpil doktor Drábek, povídali také zajímavosti, ale proti doktoru Svěrák to byly úplné voloviny. Tak těmito krásnými slovy promluvil profesor Helmut Beránek všem účastníkům konference z duše. Tolik tedy na okraji Cimrmanovi pohádky. Poslední slovo bude patřit pochopitelně autoru samému. Říkáte. Ceruško, tvé bývalé kráse, chybí už jenom krůček. Nechybí krůček jeden, pane králi, ale tři. Nože, princi, učin je. Dotýkám se tě poprvé, abys přestala být mužem. Thank you.
Dotýkám se tě podruhé, aby ses proměnila v ženu. Dotýkám se tě po třetí, aby se ti vrátila tvá bývalá krása. Nuže, princi, líbí se ti tvá nevěsta? Ano, líbí, ale nešlo by to ještě trochu? Kdo chtěl víc, nemá nic. Nuže, princi, princi, jsi spokojen? Byla chviličku opravdu krásná. Já bych si ji s dovolením vzal. Máte mé požehnání, děti. Tam je vaše svatební ložnice a chůva vám dala do nohou, jak je u nás na hradě zvykem, teplou žehličku. A vás, přátelé, vás zvu do svých vinných sklepů. Kde jsou, sakra? Tak staří ve sklepě a mladí v ložnici. A sakra, tak to jdu s křížkem po funuse, co? S křížkem po svatbě, princi. Myslel jsem, že budu všechno jen zpovzdálí sledovat a v pravou chvíli se do věci vložím. A teď mi nezbývá, než abych všechno jen zpovzdálí sledoval. A víte, že to taky není špatný? No, škoda, že mám ty oči tak mizerný. A tak nám ta pohádka pěkně končí. Pana krále a děda vševěda hřeje ohnivé víno, prince a princeznu jejich žhavá žehlička. I princ Drsoň se přihřívá. A sakra. No, a ty, Jiříčku, si jistě rád, že už můžeš jít domů, viď? Já, milé děti, no, já půjdu zase dál tím širým světem. Možná, že se opět najde někdo, kdo bude potřebovat mou službu. Koho to vidí mé bystré oči? Není to Kralevic na bujném oři, je to Kralevic na bujném oři. Zdravím.